Dobrý den, vítám vás u nového videa. Dneska si pustíme zase něco z randomního. Neberte to osobně. Promiňte, že to zastavuju, ale tohle fakt to neberte osobně, je to jenom pro srandu. Je to druhý, pokud jste viděli s tím Syriakarem, už nevím kdo, ale vím, že tam byl Syriakary, tak to prostě neberte osobně, je to jenom na pobavení. Tak už vás nechám být. Co? Šarý? Tak kam se jdem projít? Ty jdou k babice? Se podívat. Co? Pojď se podívat dolů k babice. Jestli chcete jít dolů k babice. Dneska mají vanilku dole a pařížský krém, což je jako čokoláda, Daví. Daví. Už jdeme. Tady ještě vyníst koš. Jdu vyníst koš ještě.